Maçları yani bir buçuk kilo bir dakika. Jsme na tom líp, právě. No, čemu jsou, vole, děti, vole, kde vítáš tohle na, na plný plyn, ty vole, já. Thank you.
Серо 20%. To není autobus, to je autobus, ten hrne vzduch a tohle letí pomalu ledě, to je úplně jako... Na čem už je tady 8 minut. Dává to už, co člověk nechává. Dej vás, Vahroto! Dej vás, Vahroto!